Takže přejmenujeme název Titan West. Ano. Jasný, že to budeme sdílet, to ví, že jo, úplně zbytečně se na to ptát. Hlavně, že je to kurva chytrý mobil a ptá se nějaký pičoviny, které jsou úplně jasný, že? Tak, připojování. Kurva, jsem, vole, retardovaný, vole, já ze silu a ze slabou klimošku. Tady. Tak, kamarádi, měli bychom fungovat. Dneska tady máme po nějaké době, a nevím, jestli je to třetí nebo čtvrtý nebo kolikátej díl této legendární RPG Gamesy. Dám teda play a půjdeme na to. Mám to rozhraný za dva hrdiny. Tady za Carlose, vole, Carlose Conquerora, anebo tady za takového magického chuje, ale tam jsme kousek od začátku. Budeme tady pěkně pokračovat dál. Takže dáme continue a půjdeme na to. Kamarádi, dneska to bude takový jistě klidnější, dneska jistě nebudu nervovat, teda doufám, uvidíme tak za 3 minuty, jestli budu nebo nebudu nervovat. A aspoň můžeme v klidečku pokecat, prostě říct si co novýho a zároveň v klidečku hrát tuhle diablovku. Tak, předešlé herní livestreamy, vím, že jsem tam psal do názvu jakože hra bez smrti, nebo bez zmrdí, já už teďka nevím, myslím, že bez smrti. A bohužel, když jsem to pařil ne jako na livestreamu, ale mimo, se mi podařilo jednou umřít. Můžete to tam vidět, Total Dance, prostě jednou. Jednou jsem umřel, byla to moje nepozornost, hloupost, naštěstí nehrajeme na hardcore mod, takže vlastně normálně jsem akorát umřel, takže nic se neděje. Na tom hra vlastně hardcore mod nepodporuje, což si to tak říkám a uvědomuju, tak je to asi dobře. A budeme tedy pěkně pokračovat, mám už poměrně hodně vzácný věci, ale jsme furt jak kdyby kousíček, jo. Když se podíváte tady na hlavního hrdinu, tak prostě jo, furt žalud, ale máme nějakou legendární sekiru, legendární štít, ty vole. No prostě všechno, co máme na sobě, tak už je celkem epic. A na to, že máme 15. za chvíli 16. level, tak si troufnu říct, že už jsem slušný řezník. Tady zatím všechno vylepšuju pouze tak, že to házím do toho stromu, do těch plusových bodů, vlastně co vidíte vlevo. Až potom budu dávat kdyby samotný skilly. Mám tady Warfare Master a Defender Master. Jo, prostě ty nejdůležitější věci, pokud chcete prostě bejt řezník a mlátit to. Už nebudu kecat a jdeme na to, kamarádi. Tak, Luka, vole, zdravím tě. Ježíš, to je fakt, Luka, napiš prosím tě tam žaludkům, že streamuju. Já dneska totiž jsem to měl takový hektický, furt někde něco, furt jsem prostě něco dořešovával. Asi. Takže tak, no. Než půjdu spát, tak nastavovat tu hru Headstone. Kámo, dej, jak to můžeme hrát. Já budu klidnej, řekl a rozsekal notebook z hosti. Obyčejňáku, zdravím tě. Káťo, taky tě zdravím. A Endelsi, tebe taky. Aleši, zdar jak svině. Ahoj, more, ty vole, Aleši. No tak takový pozdravy tady nemáme rádi, že? Nevící školu to připomíná a to si přece, kurva, co to jsem? More internetu, vole, nemůže dovolit. A máme tady medúzy. Však můžete vidět, tak jako je kraj úplně... Ty svině jsou nějak napářeny na sobě. Co to bylo za blbost? No, nevím, jdeme dál. Robe, nazdar! Jistě jste si mohli všimnout, že mám i větší tady kameru vlastně. Teď lépe vidět, mám tu střední velikost, už je tam jedna větší velikost a to, že mi asi saralo se takhle vidět. No jak říkám, dneska by to snad mohlo být klidnější. Poněvadž tenhle styl RPG her mi opravdu jde. A postupuju pěkně dále, uvidíme kam se dostanem. Já jsem totiž tuhle hru dohrál asi před 7, 8 nebo kdy lety, jako hodně dávno ještě na počítači. Už je hodně dávno, co jsem to dohrál. A opravdu si to nepamatuju, jo. Ani nevím, jaký je tady třeba maximální level, jo, když se podíváme. Já mám teďka nějaký, jo, 15. level, já jsem fakt jako vůbec nevím co a jak. Ale jsou tady tři obtížnosti, bohužel ty obtížnosti se nedají navolit. Jo, dáte prostě první obtížnost, dohrajete hru, pak nevím, jestli se hnedka otevřou další dvě, nebo se otevře potom další a znovu, až to dohráte, tak zase další. Každopádně tuhle hru chci dát na platinovou trofej, což chci dát vždycky, jako každou. Naposled se nám to ale povedlo u Assassin's Creed Origins, což si myslím, že je jako dobrý. Takže, level 4 tak kombinový. Ale tady opravdu dostat platinovou trofej není nikterak náročný krom času. Časově je to neskutečně náročné a to potřebujete tak
možná i více jak 200 hodin, aby se tady dostali platinovou trofej. Naštěstí mám tyhle, tenhle styl her asi nejraději, pak mě to prostě baví, takový pohodovej oddech, takže to zvládnu. Tuhle hru teda mimo jiné hraju jako jednu z mála mimo livestreamy, že moc teďka nemám čas a když už mám čas, tak jdu hrát hry a u toho to streamuju. A občas v práci zahraju třeba na hodinku, na dvě i mimo livestream a to většinou hraju třeba tady tohle. Tak, teď těch pár chatí mi nějak zmrzovávají. Takže bojuju pomalu. Tak, co píšete? Já říkám, kamarádi, dneska můžeme aspoň o to víc pokecat. Může být klídej, nechce. Dneska chci fakt klídej stream, tyvo. Fakt dneska chci klídej stream. Tak, Rob, zítra po zkoušce vaní si dát speciální kardio a ne plavání. Plavání je dobré, velice dobrý, protože při plavání, jako téměř při jediné pohybové aktivitě plavání, zapojuješ kompletně samozřejmě téměř, nebo ne téměř, ale prakticky úplně celé tělo. A mimo jiné i ty svalové partie, které normálně nikde jinde než právě ve vodě nezapojuješ. Takže jako plavání, jako kardio je úplně super. Tak, máme level up, to znamená dáme si to všechno do síly. Strange, ale všechno do síly, ať jsme prostě řezník. A skilly dáme všechno jen do těch čtverečků. Ano, výtečně. Tak a můžeme pokračovat. Tome, zdravím tě kamaráde, zdravím tě. Chtěl jsem dneska vydat jedno video, velice si troufnu říct, že jako for fun video. Ještě nám řekni, jak se máš a co nového. OK, Robert, já budu pokračovat. Chtěl jsem vydat video, kde jsem měl dva velice prazvláštní telefonní hovory. Dvou dětí, děcek, kluků, kteří mě jako sledují a prostě tohle, fakt to bylo vtipný hovor, chtěli mě prostě jak kdyby jakože, prostě chtěli mi udělat radost, tak mi zavolali jakože mě sledujou a že se nenamotivoval, blablabla. Mám to samozřejmě zaznamenaný a samozřejmě jsem z toho jako udělal video, 2,5 minutový, už nevím proč, ale jak se to mrzknul na YouTube, tak se mi to vlastně demonetizovalo, jo, tak jsem dal kontrolu, ať se mi to oddemonetizuje, ať z toho mám aspoň těch 4 koruny. Ale prostě to je stále na kontrol, nevím proč, a to se mi i včerejší herní livestream hry Evil Within, jo. Což jako je normální, jo, že tam bylo hodně brutalit, tak třeba, že by mi to jako nemonetizovali jako vůbec. OK, úplně v pohodě. A vždycky ta kontrola, ty vole, nevím co, je to tak pojebaný, jo. Tak, kamarádi, hele, tam je boss nějaký, vidíte, jo. Vypadá trošku jak ten, ne, ty vole, z Game of Thrones, ten parchant. Takže proto dneska... Ty vole, ten má HPček jak najebanej. Ty vole, a ubírá HPček jak najebanej. Aha. Ty vole, tak to nevím, jestli tohohle lempla zabiju. Dívejte se, jak mu ubírám, ty vole, málo. No. Tohle asi nebude úplně nevký. Takže jsem dneska vydal kamarádi jenom jedno video, ale myslím si, že ono je trošku delší, takže jako myslím si, že OK. Vydal jsem Ask, vlastně dotazy, na který jste se mě mohli během včerejška ptát. A byly tam jako celkem dobrý otázky. No vždycky jsou jako dobrý, některý jsou slabší, některý jsou takový, ty se s ním furt opakují otázky, jako kdy jsem začal cvičit, proč jsem začal cvičit, že ano, to je ta klasika. Ty vole, ještě, že mám tolik léčivých ve tvaru, hej, ale já ho nezabiju, ty vole. A tomu ubírám tady 100 000, nebo nevím, jestli je to 90, 116 000. Ty vole. No ten mi dává zabrat. Kurva! No jasný, přivolej jich třeba 10, ty retarde. Ale už jsem ubral tak jednu osminu života, myslím, že za hodinu ho máme. U toho Evil Within ti to demonetizují, protože po každé zazní, ty pičo, ale to zazní skoro furt u všeho, jo, nemám to demonetizovaný většinou. To je stejně jako jedno, na to video vydám tak jako tak. Protože jako ty vidělky na YouTube, rozumíte, to jako... To je almužnička, ty vole, co mám umřel, to je almužnička, jako tak, že to jako neřeším. No a dneska jsem natočil ještě teda jedno video, který vydám nevím jestli zítra nebo až v sobotu.
A to je na dotaz jedné slečny, která mi napsala, že za chvíli se blíží. Hej, kurva, proč jich těch skeletonů vyvoláváš čím dál víc a víc? Není fér, vole, jedna ve jedna, ne, když mejde. Tak, kde se mě jedna slečna zeptala, že za chvilku jako je léto, nebo ono už je léto, že dneska je si první letní den, a že za 3 týdny jede někam na dovolenou a jestli prostě s tím ještě se dá něco udělat prostě, aby aspoň trošku zvodila nebo něco. Což jsem říkal, hele, OK, celkem dobrý téma prostě do Let's Talku. Takže jsem natočil video na tohle téma. No, takže tak, kamarádi, všechno to znáte. Jinak dneska celkem ráno pohodovej den, ráno, když jsem vstal kolem 7-8 hodiny, tak jsem akorát vyvenčil bůřta, nachystal jsem si jídlo jako na vaření, chtěl jsem si zdřímnout, stál jsem nějak kolem 1:45 nebo kolik, jo, takže jako pak jsem naspal celkem dost. A pak jsem vařil, šel do fitka, dneska jsem měl záda s lítkama a pohoda. Pohoda dneska. A zítra konečně zase po, ty vole, po 14 dnech mám nějakou, jak se tomu říká, nějakou jakože aktivitu. A jedu do Olomouce do kina, předtím se podívat možná po ještě nějakých kraťasech, nebo nějaké také blbosti. A jedu tedy konečně do kina na ten Jurský světnovej, který je teda velice, tak už má více jak polovinu životu v prdeli, ale kurva ten mi dá zabrat. A přitom já mám legendární zbroj, legendární zbraň, vole, všechno mám kurva legendární a stejně. On se to zahrát i v multiplayeru, asi to tady nikdo nemá na PlayStation, že by mi třeba přišel helpnout, že? No, takže se strašně těším zítra do kina. Z podlouhé době můžu úplně vypnout a chvilku nemyslet, ty vole, na nic jiného, než na cvičení fitko klienty, když mě to nevadí, já to mám rád teďka tady tohle období. Vůbec mi to nevadí. Ale víte, jak to je, ať je nějaká změna. Příští týden je to úplně nabitý, to mám XFN-ko, potom ten pohádkový les, ty vole, kde zase budu rytíř, jako rytíř zabíjet, ty vole, koho budu zabíjet, draky nebo koho, jo, ať jako super něco pro děcka. Tak, poslední čtvrtina HPček, tak už pojď, ty šmejde. To vzdej. Alastor, vole. Čo, on si nedá pokoj s těma tady popcanýma skeletonama. Tak, já to hnedka přečtu, jenom co dozabím, takže už je tak 5 minut. Hej, ty kriple! Ty vole, ještě, že jsem si nakoupil jako takovou zásobu těch lektvarů, protože nemít 50 lektvarů, tak už jsem tak 20krát za smrtvý. Tak pojď, kámo. Ale už utíká, už se bojí. Už mu dýchá na záda, už mu dýchá, kamarádi, na záda, ta vole, smrtka, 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 jedno z toho. Jo, si ty životy doplňuje, nebo se mi to zdálo? Kurva. Tak pojď! Hop, hop. Že ty skeletoni, co vyvolává, jsou na jednu ránu. Kdyby jako i ti byli trošku těžší, tak si myslím, že to nedá. No pojď, pojď, ale už to vzdej, vole, už to vzdej, kámo. Pojď, poslední 2 rány. Je mrtvej. Je mrtvej. Dostali jsme nějaký legendární věci, podíváme se na to. Tak. Vím, že Eva Havelková dnes rozdala 4 týdenní plány zadarmo na hubnutí do bikin. Eva Havelková, čte která? Ty vole, Merlin se tady objevil. Eva Havelková, to mi něco říká. Takže jdeš do toho, jo, Robe? To byly časy, kdy si Carlos přetáčel videa cca měsíc dopředu. Ty vole, to, ale to bylo, víš co, to bylo Aldo skrz ty denní vlogy, že? Vlastně jsem to takhle točil. Ovšem jako teďka, už asi nějakou dobu, což asi jde vidět, mám to jako postavený úplně jinak a hlavně si vím, že... Kurva, že mám, hlavně si vím, Aleši, že mám plný inventář. No. Jo, jdeme to teda prodat. A ten. Co jsem chtěl říct, Aldo,
Vem si, že já teďka mám jako záznamy z live streamu, což pařím večer, to je úplně jednoduchý, to prostě zapnu, kecáme, hraju a pohoda. A pak mám prakticky jedno video denně, co trvá průměrně asi 12 minut, jo. A to si vem, že to teda zapnu tu kameru, jo, 12 minut kecám a zbytek na jako pohoda, jo. Je to fakt hodně pohodlný pro mě a jako mi to tak vyhovuje, jo. Začnou samozřejmě být jako tréninkový videa, tyhle věci, to ano, ale to není jako nic. No, tak, to je horší, na piču. Ty vole, inteligence 140, tak to nikdy nebudu mít. Robe, už mi to v práci sere, už abych byl na vozovně. Tome, dočkáš se, kámo. Ale pokud se půjde dle plánu, tak za měsícem včera. Robe, já se těším se, kámo, na tebe a na tvoje italské sladkosti, ať spolu zaboucháme, pokecáme a tak dále. Je to pro bikiny a na Instu je fakt fitness Evisek. Něco mi to říká, já si budu vidět, teda to až je uvidím. Alež jo, teď je dobré. Jako, já nevím, jestli myslíš teďka ty videa nebo co, ale víš co, já to v prvé řadě fakt vždycky jsem to točil tak a všechny tyhle vlastně věci dělal 36, to je horší. Všechny tyhle věci dělal tak, aby to jako hlavně vyhovovalo a hlavně bavilo mě. Jo? Což, tyhle ani jedna věc, co by se dala použít. Což prostě jako teďka tak mám, hele, že si nakoupíme radši pár lepších odpadů. Jo, ale to je takový ten postup, jo. Osobně jako třeba ty denní vlogy, jo, už bych asi ani nezvládal točit, ale třeba bych točil jako nějaký vlogy, jo. Třeba prostě video, co bych třeba, nevím, možná týdenní, jo, nebo prostě každý den natočil něco a třeba co 3 dny, co 4 dny, nebo jak by mi to vyšlo, jak by to bylo přes 10-15 minut, tak bych to jako video vydal. Tohle bych jako klidně točil, jo, ale samozřejmě skrz ty zkušenosti, co se dějou, tak prostě už tady to točit nebudu, již ono vždycky se něco nedělá, vím, ale teďka fakt na to ani nějak jako nemám náladu, na tenhle styl videí, jo, jako nějaký ty denní vlogy, jo. Možná třeba později se k tomu vrátím, možná ne, uvidím. Live vysílání je stejně nejlepší, ať už kecací nebo herní a tak dál. Tak je to Aldo, kámo, o tím, že tam spolu právě můžeme komunikovat jako naživo, že jo, není to jen přes ty komentáře a tak. Což jako má hodně lidí asi nejvíc rád, jo, což je i logický. Tak Merline, co mi chceš říct? Dobře, dostali jsme nějakou, pozor, jsme to dostali, nějaký přívěšek. Ten si dáme. OK, tak můžeme pokračovat dál. Luboševi, zdravím tě, ta Hamiltonová vypadá dobře na 61 let, kámo, úplně neuvěřitelně, já jsem čuměl, ty vole. Jako jasný, zblízka už jde vidět, že je to prostě starší ženská, ale jako třeba tam na té fotce, kterou jsem sdílel, tak tam prostě Linda Hamilton, ty vole, Terminátor, že jsem si říkal, 61letá bábina, ty vole. Ale pičoj, to tam sekne, fakt je tam dobrá jak svině, úplně neuvěřitelná. A atenské roky, tak jsme konečně asi došli už pomalu, já si pamatuju, že Ateny jsou myslím předposlední místo nebo kolikátý, takže asi pomalu jdeme na konec. Didloku, zdravím tě, kámo, zdravím tě, šerife. Tomáš Běloch mi zaslal 400 bitů, díky moc, kamaráde, díky moc, všechno využiju, všechno se hodí a díky ještě jednou. Tak. Tohle je podle mě teďka předposlední část, pokud se nepletu. Tady furt nějaké meduzy, ergot. Přitom hele, bose jsem skoro nemohl zabít. A tady ty postavy zabijím, ty vole, na jednu nebo na dvě rány. Ale co jsem chtěl říci, počítám, že za chvilku se, kamarádi, dostaneme k hlavnímu bosovi tohle aktu. Jsou tam myslím 3 nebo 4 akty. A každý ten akt má jako nějakého hlavního bose, nějakou obrovskou podporu. Že počítám, že za chvilku budeme tady u epického bosáka. Tak, nevím, co říkáš. Kurva, kam jsem plaval, asi něco zmačkal, nic se nepodíval, co to bylo. Nevadí, uvidíme, kam nás to. Knosovské pláže. Nezdávají Predátora 2, možná se budu dívat, Aldo, kámo. Já třeba na rozdíl od spousty lidí prostě zbožňuji i Predátora 2. Mně se prostě strašně líbí jak jednička, tak i dvojka. Ano, jednička je lepší. Ale ta dvojka je fakt stále velice dobrá, velice kvalitní pokračování, jo. Aspoň já to tak mám.
Ale já se ještě podívám pro jistotu zpátky, jestli jsem tam něco jako zapomněl. Jaký máš vůbec názor na to video ve fotbale? Lubo, jestli myslíš video rozhodčí, což asi teda myslíš, tak hele, kladnej, jo, doba postupuje a je fakt, že ti video rozhodčí ve fotbale, teďka samozřejmě sleduju to, jo? Já sleduju každý zápas, ne teda všechny naživo, ale když to nevychází, tak večer z záznamu, jako na sestří a tak, na ty delší sestří, ne na ty, jako co trvají 2 minuty, a na ty delší sestří. A úplně jednoduše, Lubo, mně se tam strašně líbí jedna věc, že oni to používají opravdu, ty video rozhodčí používají opravdu jenom, když je to jakože sporný anebo hodně důležitý, jo? Jakože jestli byla penalta, jestli byl gól. A to si myslím, že je dobře. Doba postupuje stále dále a prostě rozhodčí jsou lidé, ano, ku podivu, rozhodčí jsou lidé a lidé jsou prostě chybní, že ano, dělají vždycky spoustu chyb. A myslím si, že a třeba se pletu, a takže tady nic, můžeme se vrátit. Ale myslím si, že v některých ohledech by to mělo být téměř, nikdy to nejde 100%, ale téměř 100% přesný. A ty případy jsou právě, kdy tady jsou ti videorozhodčí, jako třeba jestli tam ta střela byl gól, jo, že došel za čáru, jestli to byla penalta, jestli to nefilmoval a tak. Takže můj názor, kámo, Lubo, je určitě takovej, že kladnej a že se mi to líbí a souhlasím s tím, jo. A to vím, že jako hodně lidí je pro, že jako hodně lidí a hodně názorů, co jsem i četl, jako jo, že co tam bylo nejvíc řečeno, nebo nejčastější. Že se tam vytrácí nějaká, ty vole, už nevím, jak to tam bylo nazvaný prostě, jo. A že všechno jde do nějakého strojového, vole, pochcanej Skynet a tohle. Třeba s tímhle nesouhlasím, jo. Tak Aleš, mně se také líbí a možná bych řekl, že i lepší, ale to je asi tím, že mi je hodně sympatický Danny Glover, jo, to se bavíš o tom Predátorovi. Danny Glover samozřejmě na rozdíl od Arnolda je herec, že jo, a poměrně jako dobrý herec, neříkám, že Oscarové jako Dustin Hoffman a Morgan Freeman a Al Pacino a De Niro, ale je to velice dobrý herec, co umí hrát. A to prostě Arnold neumí, Arnold není herec, že ano, Arnold je neherec, ale má to charisma jedno s druhým. A Danny Glover tam, kde prostě ztrácí, tam, kde Danny Glover ztrácí na svalech, tak tam jako získá v tom herectví. A mně se prostě líbí oboje. Dušané, zdravím tě, kámo. Takže, jako kdybych měl rozhodnout Terminator 1 nebo 2, co je lepší, tak za mě jednička. Ale hnedka o schodek níž je ta dvojka, jo. Ne třeba jak AVPčko, kde jednička je nic moc, ale OK. A dvojka je třeba hroznej bullshit, jo. Sice OK, vtipný, jakože je tam Predátor, co je Wolf, vole, řeší problémy. OK, Pulp Fiction Rules, ale jinak ty vole, prostě Predátor, Alien versus Predátor, třeba dvojka, je hrozná píčovina. No už ani ta jednička prostě nebyla až tak dobrá, ale aspoň koukatelná. A ta dvojka, to je hroznej bullshit. Ale zase, jako jediný plus, AVPčka dvojky, jako je tam nejvíc badass ten Predátor, jako ten Wolf je fakt jako drsnej, jo, to se mi líbí. Ten se mi fakt jako že líbí. Tak, kamarádi, dneska můžeme kecat, ptát se dál, jo. dneska fakt jsem to chtěl takhle pokecat, odpočinout jedno s druhým. Takže, co píšete, Ero? Ten video rozhodčí je úplně na hovno, jak je dělaný. Mělo by to být jak v tenise. Chceš toho využít, tak to musíš říct hned a ne, že si počkáš klidně minutu nebo dvě, než se odkážeš na video rozhodčího. Ty Robe, ale v tomhle máš pravdu. Takhle, ta myšlenka a to, jak je to zařízený, nebo ta myšlenka jako taková, to, jak se to pošefal, je dobrý, ale to, jak už je to udělaný, je kolikrát celkem hodně nešťastný. V tomhle máš pravdu. Tam by to, já nevím, jestli třeba jak v tom tenise, jo, že máš vlastně třikrát, že když ti toho vyrozločil, to si myslím, že jako asi ne, ale je fakt, že taky mi někdy přišlo hloupý, třeba teďka na to mistrovství světa, že se tam jak kdyby něco událo a ten videorozhodčí byl prostě, jo, až třeba za za 3/4 minuty, za minutu, jak kdyby využitej, jo, tady v tomhle, až se vlastně přerušila hra, což je takový zvláštní, ty vole, jo, řekneš si gól nebo tohle, ale to se doladí, víš co, je to, Robe, teďka novinka a je jasný, že jako všechny nové věci
potřebujou si najít ten svůj směr, jo. Na prostě je to, vole, beta, kurva, ber to jako beta verze, jo, rozumíš, kámo, prostě, a to se vychytá, ty mouchy se vychytají. Ale jinak je to hodně dobrý poznatek, se kterým ale souhlasím, se kterým souhlasím. Že někdy je to strašně blbě udělané. Tak, co hovoríš na film Rampage? Přiznám si, že jsem to viděl jenom jako v ripu v kinoverzi, OK, sorry, jako chtěl jsem na to jít do kina, nakonec mi to nevyšlo. Ale víš co, já mám rád všechny filmy s The Rockem. A mám rád všechny filmy s The Rockem a tohle je takovej dobrý výplach. Jo, prostě vypneš u toho. Jo, rozumíš. Tomhle se mi to líbí. Ale není to samozřejmě jako žádnej, jo, jako žádná extra sláva. Na to podívání, jako baví tě to. Mě to teda bavilo prostě, jo. The Rock je tam opět jako prakticky v každém filmu jako strašný sympatiák. A je to dobrý. Káťa, Tomáš dneska jezdí, jo, je na tramvaji, jasný. Aleš, já se k něčemu přiznám, já nesnáším u Alien vs Predator tu scénu v té porodnici, jak před Alien nanese ty vejce do těch těhotných žen, to musí vždy přepnout nebo přetočit. A hlavně je to udělané jako, víš co, samotný Predator nezabíjí, že jo, ženy, ne počkej, vlastně on zabíjí ženy, když jsou ozbrojený, ne, pokud se nepletu, nebo v nějakým komiksu to bylo. Ale Predator nezabíjí bezbraný lidi. Jo, a těhotný baví, jo. A tam právě bylo vlastně v té dvojce to udělali, že on byl vlastně ten pre-alien, že jo. Jo, nebo pred-alien, jo, a je přesně jak se tomu nadává. Jo, ale už až tak moc si zahrávají se s těma myšlenkama, jako s tou... S tom, jak tam jsou lidi pevně dány ty pravidla, tak občas, vole, se to trošku překroutí, no asi, možná kvůli filmu, nevím. Možná občas je to trošku nešťastný, no. Dušan, podle mě Rampage dobrý film, určitě souhlasím, kámo, určitě souhlasím. Ono je to o tým, že já mám rád prostě, já mám asi nejraději jako do roka, jako herce prostě, je to můj vzor, jo, jako i v kulturistice a takhle. I prostě s jeho životní styl a mně se strašně líbí jako The Rock, jako osobnost, jako člověk, jo. On je strašně hodnej, prostě je prostě přející, jo, a strašně pozitivní osoba. A to se mě na něm prostě strašně líbí, jo. Nejenom jako to, že, což málo kdo ví, že je v Hollywoodu na prvním místě jako mezi hercema, který dává vlastně nejvíc jako sponzorských, nebo ne sponzorských darů, ale dává nejvíc peněz na charitu a takhle, ale on i v druhé řadě je strašně, kurva, to je těžké tady říct ty slova, jak kdyby ochotnej, pomáhá prostě a to motivuje ty lidi a děcka, jo, chodí prostě do škol, říká tam nějaký příběh a tady tohle, tohle se mi prostě strašně líbí, jo, strašně se mi to líbí. A prostě tak jako on, kurva, tak bych chtěl žít, nebo se snažím žít i prostě já, jo, motivovat lidi, inspirovat lidi, pomáhat lidem, jo, ne vždycky za peníze prostě, jo, ale samozřejmě je to živý, jako takhle trénink, jídelníčky, blablabla, ale spoustě lidí pomůžu, řeknu jim co a jak, prostě zadarmo a tohle, prostě mi strašně líbí, jo, ten jeho přístup je úplně, jeho přístup je prostě úplně nejlepší, prostě takový příklad by si měl vzít, kurva, každý člověk. Jinak kámo, pomalu doháním přes 2000 subů. Hovno, to ti tak skočilo, tak to gratuluju. Jinak stále mi nedali monetizaci, a i keď mám všechno splněné. Ty, ono to prej strašně dlouho trvá, mě se na to kdosi ptal a ty vole, ona to čeká skoro půl roku. Mě se na to kdosi ptal, čeká na to ty vole půl roku a... Kurva, kam mám jít dál? Čekal na to skoro půl roka, pak vím, že mi za 14 dní napsal, že konečně mu to vyšlo. Nebo něco takového, takže Dušane, kámo, je možný, že si ještě třeba chvilku počkáš, já nevím, od kdy to máš. A jinak gratuluji, víš co, ty si s mnohými těmi videí jako pohráváš, takže to by to samozřejmě přeju, ty máš dobrou tvorbu. A zasloužíš si to, tak. Tak, Jenny, zrovna dneska jsem viděla Jumanji s ním, já mám Jumanji speciální edici, nebo ne speciální edici, já mám Steelbook Jumanji a Jumanji teda zbožňuju, jo. Tak, jinak Jenny, zdravím tě. Káťa, jdou vám někomu ty reklamy, jak za to jsou ty byty? Káťa, vůbec nevím, co myslíš, takže se omlouvám. Aha, tady je moc, já jsem... Blbec, vole. Dušan, však já čekám dlouho, však už mám 2400 sub a stále nic.
tak záleží, jak dlouho ti to skákalo. Když já jsem měl období, když jsem měl ty vole 10 subů za měsíc plus, vole, jo, sotva, vole, to jsem byl rád. Měl jsem i 3měsíční období, kdy mi to klesalo, jo, prostě. Teďka popravdě ani nevím, a teďka mám, myslím, co týden to nějaký 60, 80 lidí, je to celkem dobrý, teď to jde jako dobře nahoru. Už mám přes 15 500, ne, myslím, pokud se nepletu. Ale na to, že jsem měl, na to, že jsem 15 000 dosáhl tady před třema týdnama, před měsícem, to je jako za chvilku mi 16 000, jako je to super, jako mám radost, to je takhle krásně jde nahoru. Ono hodně pomohlo i to expo, to naber svalí prostě, jo, a tady tohle, víš co. Tak. Já mám cca 240 měsíčně, tak to já nevím, kolik mám měsíčně, Ale ono to je jak kdy, víš co, ale asi logicky teda to, počkej, musím říkat. Chyba to mám nějakých asi 700 měsíčně, 600. Jak kdy, kámo, ale víš co, to netřeba řešit, nejsme malí děti, vole, aby jsme tady si, vole, porovnávali by pasek, kdo má víc odběratel, a víš co, Tak, Káťa, dáš získat byty a nahoře spustit reklamu, ale mně to nějak nejde. Ježíš, tak to Káťo vůbec nevím, to se přiznám, že nemám vůbec jako přehled tady o tomhle. Ale samozřejmě mám za rád, že mi takhle podporujete, už mám vlastně přes nějakou tu hranici, jo, že s těma bytama tam bylo, co si vím, že mi tam co si Twitch jako psal, něco s tou hranici těma bytama, takže jako fakt z toho mám radost, že jste tak ochotní a že mě takhle podpoříte, když nemusíte, když je to dobrovolný, vážím si to. Tak, Rob, ono aj pomohlo, když Grznář řekl, že si tě přidá na Facebook, ne? Dělám si prdel. Počkej, Grznář něco takového říkal, no počká, teďka nevím, co myslíš. A teďka zase Grznára uvidím, nebo Filipa, no, říkám příjmením, Filipa Grznára uvidím teďka ve čtvrtek, příští čtvrtek teda, počkej, on je dneska čtvrtek. Takže příští čtvrtek, ano, ho uvidím, kde s ním potřebuji pořešit jednu poměrně důležitou věc. Protože jsem přemýšlel, že bych šel, ještě než půjdu na pohárovky, tak na Grznárka. Jo, jen tak for fun si zase utěšit bez odvodnění a tak, ale prostě si to zkusit. Měsíc dopředu, což už si myslím, že bych mohl jít hodně dobrou formu, tak prostě si to jen tam tak zkusit. Ovšem bylo mi řečeno, ne, ale právě Filipem Grznárem, na něho jsem se ještě neptal, jeho jsem se ještě neptal, že kdybych šel na Grznárka, tak bych potom nemohl jít na ty pohárovky, protože je to prý pod jinou federaci nebo něco. Tak se právě potřebuji zeptat Filipa, jak to je nebo není. Pokud to tak bude samozřejmě, tak bohužel, ale pokud ne, tak soutěžit nebudu moc. Ale tak jako tak se tam určitě půjdu podívat na Grznárka. Tak. Vychází ti 249 měsíčně průměrně. A je to jako za celou dobu nebo teďka? Ditlok, co je to za hru? Vypadá to trochu jako na Androidu. Kámo, je to Titan Quest, což je taková starší legendární hra ve stylu Diabla, což je jedna z mých nejoblíbenějších her Diablo. Že tak mimochodem u Diabla mám platinovku. A je chci získat taky. A je to taková prostě oddechová pařba Gamesa, u které můžeme aspoň o to víc pokecat. A mě tady tyhle styl her strašně baví, jo. U toho prostě vypneš a to máš klíč. Tak, ne na YouTube, sorry, profil, co? Jo, myslíš na tom expo, jo? To jsme si dělali prdel, víš co? Tak, Klubošlevi, už jsi viděl trailer na Creed 2? Ano, viděl. A trošku mě mrzí, že tam nebyl, vole, ten, že tam nebyl, ty vole, Drago vidět, jo, jenom vlastně ten jeho syn, že ano. Ale jo, vypadá to dobře, to bude peskový film, to je jako druhý na 100%. Přidá si tě vůbec na YouTube? Jako Grznár? Popravdě nevím. Hele, jako víš co, já třeba spousta lidí asi myslí třeba cokoliv, ale jako já, mě to baví na tom YouTube a tohle všechno mě baví. YouTube, Instagram, Facebook, to neříkám, jo. Ale jako popravdě já třeba jako nejsem, že každý den bych koukal, vole, jo, a jestli vystoupají nebo klesají odběratele, jo, kolik mám ty vole shlédnutí u toho a u tamtoho videa, jo, prostě já se každý den podívám jak na ty komentáře a to taky občas nestihnu, jo, a třeba dvakrát, třikrát za den se podívám na komentáře, někdy ani to ne, někdy víc, někdy méně podle času, jo, a tím to jako hasne, víš co, úplně jako, jo, že bych, no asi víš co chci říct.
Tak, Grzdák jak spadá pod NABA a ne IFBB, pak asi budu v prdeli, no. Pak asi budu v prdeli, nebudu tam moc soutěžit, no. Kuba z Vulkánu, zdravím tě, Kubo, zdravím tě. Ty pěkně vyskočíš, ty jak máš tu červenou potvoru, tak jdeš úplně hnedka vidět, vole. Hej, jinak, Kubo, ti musím říct, ty vole, jak jsi mi napsal do Valhaly, nebo poslal tu fotku, hej, úplně, já jsem zase dostal strašnou chuť, ty vole, na... prostě na Star Trek, novou generaci. Ty vole, já jsem se díval, oni na Prima Coolu to nedávají ani v noci, že bych se dělal, třeba teďka se bývám často v Google, třeba mít zase problémy se spaním, jen tak mimochodem, že možná budeme streamovat opět i v noci, nebo brzo ráno začneme, dřív nebo později, jak budu mít přísnější dietu. Ale úplně mám zase chuť se, ty vole, dívat na Picardovi nepleky, jo. Fakt, úplně si na to nalákal. Chorvati vedou nad Argentinou hovno, já jsem si dělal, tak to bylo 0-0. Jo, to se těším, se pak večer budám na záznam. Tak, Aleš, ty bys vysílal, kdyby tě sedal jen já a koupil nějak, že? Aleši, kdyby byla komunikace, tak jo, jako víš co, kdyby jsi tady neměl s kým pokecat, tak jako asi ne, jo. Ale víš co, mě jde o to a já si myslím, že tohle šlo třeba nejvíc krásně vidět právě minulý rok, když jsem se připravoval na ty soutěže, že tam už na mě šlo vidět, že jo, asi dva měsíce před soutěží a to mě čeká i tento rok. Jak jsem se s váma bavil, já si myslím, že to fakt tam šlo prostě vidět a jak jsem přestával myslet na žrádlo a tohle a ať to zní jakkoliv, prostě jo, jako a Benda leze svým fanouškům do prdele, tak to fakt tak není, ale mě to strašně pomáhalo i psychicky prostě, jo. Když obstáž jste se chovali jako kurvy a furt jste mi tady psali něco o sladkým, vole. Jo, to si taky pamatuju do teďka. Ale mě to fakt prostě strašně bavilo, jo, fakt mě to prostě strašně bavilo. A víš co, ta přísná dieta a tyhle všechny věci a teďka večer, jo, máš už všechno udělané, hotový, jsi unavený jak svině, ale nemůžeš spát, takže co bys dělal? A já kdybych neměl ty live streamy, tak já prostě mě by jeblo, mě by fakt jeblo. Mě ty live streamy fakt strašně pomáhaly, prostě jo. To víš co, Peťa, že jo, chodila do práce, chodila v 10 hodin spát a já jsem usnul ve 2-3 v noci a co já bych dělal, ty jo. A v tomhle mě to fakt jakože strašně pomáhalo. Ježíš ne, tam to nedávej, já jsem byl, počkej, to jsem udělal blbě, ty vole. To musíme prodávat a ne to tady schovávat, ty chuju bobře. Tohle akorát, tohle, tohle a tohle a zbytek jdeme prodat. Tak, Dume, zdravím tě. Nazdar, Kubo, co jsi provedl, že jsi mě předběhl. Ty vole, Ditloku, Kuba včera chtěl tu červenou značku, co tam má a poslal mi, ty vole, 9000 bitů, blázen. Takže, to, ty vole, tohle je lepší, ale inteligence 110, mám inteligenci 61. Já si budu muset, kamarádi, až budu mít level up, tak mi připomeňte, jak to dávám i do inteligence, jinak já si nebudu moc oblíkat žádný nový věci, vole. Kurva, mám nějakou novou hunting, vole, zbroj, ukaž to. Ty vole, ta je hodně dobrá. Tak tu dáme. Výtečně. Můžeme pokračovat. Lup. Tak. Jinak ale Dušané, škoda, že když byl v té Praze na tom expu, že jsme se tam neviděli, nemohli jsme chvilku pokecat, víš co? Dobrý. Tak, můžeme pokračovat dál. Takže, tady, to je v pořádku, ty lezeš do prdele nám i tobě, to je taková ta symbioza, no přesně tak, kors prdel, já už to úplně slyším, Tak, budeme pokračovat, hele, fakt, že jo kamarádi, jsme u konce Řecka, za chvilku nás čeká epický finální boss, vole, tohohle aktu, pak tam jsou myslím ještě 3 akty, tam je Řecko, Egypt, a já nevím, jestli ještě sever, nebo něco takového, fakt si nejsem jistý. Dopádně jdeme dál. Tak Dítlo, no za chvilku mám už taky 10 000 bitů, už jenom maličko chybí. Jste blázní, papá, jste blázní, ale samozřejmě si to vážím, že mi takhle podporujete. Tak, Ezio Auditore Firenze. Ty vole, máme tady toho, máme tady z Assassin's Creed, vole. Ty si na YouTube tady budeš mít max 11 diváků, si fakt jantar, Ezio, ty vole, Ezio, kurva, Ezio Auditore, hele kámo, nechci, jo, víš co, třeba tady bude časem víc lidí, třeba stejně, upřímně mi to celkem jedno, mě to stejně nevydělává peníze, mě jediný co vydělává, tak jsou donaty jako takový, to je samozřejmě pár kaček, i když někdy trošku víc, jo, ale
live streamy na YouTube, prostě to YouTube to maže, prostě že to občas zmizne a já už velice brzo začnu mít live streamy z přípravy na soutěž, z kardia a tady z těchto věcí. A to by mě prostě mrzelo, kdyby mě to YouTube smazalo, jo? Prostě záznam YouTube normálně má na furt, ale když tam máš live streamy, tak to YouTube nevím proč, prostě to smaže, dá to spoustě lidem a prostě nevím proč, jo? A když mi tam jako smaže nějaký kecací video, kde to, tak je to v pohodě, jo? Ale občas mi YouTube to smazalo i video třeba, když jsem byl u rodičů, jo, s Bertíkem a takhle, když byl ještě štěně a to prostě mě trošku mrzí, jo, se přiznám. Tak. Vytloku Fortnite, víš co, já už jsem Fortnite, už jsem tam byl number one, jednou se mi zadařilo. Ale opravdu já bych třeba ten Fortnite dá spíš než ten Battle Royale, co tam má, tak tu ten single player, co tam je, jo. Tam s těma zombáma, s těma zombíkama. Kámo, to volám. No uvidíme, kámo, uvidíme. Až bude God of War, tak zase začnu. God of War taky musíme už dát, no taky už. Vole, už je to dlouho, co jsme ho nedali. My jsme vlastně naposled skončili tam, že jsme zabili, nebo ne zabili, ale usekli hlavu tomu stromovému mužikovi. A měli jsme, máme ho donést čarodějnici, pokud se nepletu, a tam se právě skončil. Což je tak polovina hry, no už to a to, že to hraje na tu nejtěžší obtížnost, no. Pak tam budeme mít nějaký nepovinný vedlejší mise. Jedny z nich jsou i Valkýry, což prej jsou jako nejtěžší bossové ze hry. Hlavně ta finální, ta poslední Valkýra, že ta prostě jako tu zabít, že to je kurva randál. Ale uvidíme. Já si s tím, kurva, poradím, to vám říkám. Tak pojď, čekám na finálního bose. Z Valkýr se posedeš. Robe, já právě jak nesedu gameplay a tady tyhle věci, tak já fakt nevím, že vůbec jak to vypadá podobně. Takže fakt se na ty Valkýry těším, ty vole, fakt se na ně těším. Na tu nejtěžší obtížnost, no hele, aspoň bude sranda a fakt se na ty svíně těším. Tak, další medúzičky. Jinak kamarádi, za pár dní vychází ten The Crew 2, co myslíte, jít do toho, nebo na to prdět? Ta hra vlastně byla, že hodně představována i na E3. Jinak jako 100% půjdeme určitě do toho, že jo, do Assassin's Creed, že jo, do toho novýho, to půjdeme na 100%. Pak určitě půjdeme do toho Aten, nebo jak se to přesně jmenuje, to se mi taky strašně se mi to líbí. Do toho půjdeme určitě. A potom ty vole, co tam ještě je za ty hry? Battlefield novej, to asi taky dáme. Ještě spousta her. No však uvidíme, ono jak se to začne blížit, ten Spider-Man ty vole. The Last of Us ty vole, Death Stranding, na to se těším asi nejvíc poprvé, na ten Death Stranding. No, bude to her, havaděj. Tak. Kuba z Vulkanu Detok, ahoj. Byl jsem zvědavý na tu černou kostičku, ale pak jsem zjistil, že další růžová kostička stojí další 15. Ta už se mi moc nelíbí, ale nevím, co je potom. To je randál peněz. No to je, však chlapáci, ale... Ať náhodou vám pak ty peníze nechybí, že ano? To je úplně v klidečku. A jinak, Kubo, ono je jasný, kámo, že to... bude dělaný tak, víš co, aby tam furt byly nějaký postupy dál a pak podle mě místo těch hvězdíček, vole, tam budou nějaký, vole, medaile, nebo já nevím co a... Však to znáš, kámo. Tak, hop. Ty vole, jsou nějaký očarování tady ti parchanti skeletonští. Tak jinak už máme za polovinou expení na 17. level, to vlastně můžete vidět to zelený dole. A já se ale bojím, že až dojdem teďka k tomu bossovi, takže toho nedám. Třeba jo, třeba ne. Už si nepamatuju, co tady bude, já vím, že je tam nějaká více rozhlavá ty vole. Jak se říkalo té obludě, jak... Když jsem usekl hlavu, tak ji narosí další dvě. Co to bylo, ty vole? Herkules. Herkules to zabil.
Jak se to jmenuje? Harp... Harpie? Ne, počkej, ne, harpie jsou ty lítací svíně. Ty vole, jak se jmenuje ta potvora, když usekneš hlavu, jak ji naroste další? Hydra! Hydra! Heil Hydra! Ano, vlastně, jo, jasný, Avengers, vole, nebo... Marvel, Heil Hydra. Jo, tak to je ono, tak to je ono. Tak já mám za to, jestli na... No, zase plný inventář, ty vole. OK, jdeme to zase prodat. Tak já mám za to, že tam někde bude jako jeden boss Hydra, co si tak matně pamatuju. V Egyptě to budou takový ty klasičtí egyptští bohové, že jo, to je jasný. A tady kurve se nebude Hydra. A pak je tam... Tam jsou podle mě tři akty. Řecko, Egypt a pak ještě nějaký. Já nevím, jestli sever, ty vole. Jako vikingové. Pak je tam nějaký DLCčko, pokud se nepletu. Tak. Si skoro nic nemůžu oblíct, protože ty vole, mě všude chybí inteligence, ty vole. Všude mi kurva chybí inteligence. Tady padá jako spousta věcí, ale málo kdy jsou ty věci jakože fakt dobrý. Dobrý. Takže... Hydra, Hydra. Tak my můžeme pokračovat. Detok, Kubo, jo, to bude stále dokola. Myslel jsem, že červená je to, ale pojede to stále do nekonečna. Jako já nevím, já si myslím, jako jestli to má někde strop, tak určitě někde daleko. Hydra taky čeká i v Dark Souls. Myslíš, počkej, myslíš... Myslíš v jedničce? Jako boss, ty vole. No, no, co si budeme povídat, Dark Souls 9 bossů z 10 jsou neuvěřitelně těžký svině. Ale i tam se občas objeví jako potvora, kterou zabijete na poprvé. V jedničce, jo? By se mohli dát třeba příště Dark Souls. Temné duše. A dneska jsem fakt nechtěl nervit a pičovat a nadávat a hulákat a hořekovat. Ty vole? A tam jsem nešel. Je to tam, jak jsou ti ledový obřeč, to už si úplně přesně nepamatuju, kámo. To už si přesně nepamatuju. Deadlock. Nic lidi, loučím se, přeji krásný večer, zase se uvidíme zítra. Good night all. Jasný, Deadlocku, měj se, regenerace je velice důležitá, takže správný přístup a zase třeba zítra. Ty vole! No to si děláš prdel. Doufám, že... Uka. Dobrý, tak tenhle naštěstí nemá úplně miliardu hápek. Dobrý, ten jde zabít celkem, ten půjde zabít celkem přijatelně. Ale celkem to sudí já. Ale nic bych nezvládl. Pojď, finish him. Come on, man. Uvej. Já jsem myslel, že tady v těch katakombách, tady v tom dungeonu se ty vole... Carlos, vám někdo zahrajte, Carlos? Dostanu dál, očividně ne. Hele kamarádi, víte, na co jsem dostal normálně chuť a co jsem nedopařil a chtěl bych to dohrát, ty vole. Normálně na Fallouta. Jsem dostal hroznou chuť, bych si zahrál. Ale asi když si představím tam, kolik jsem u toho strávil hodin na to. Tak. Karlo Svaněk, ještě jednou tě zdravím. Kam teda má být? Tady už někde bude ten finálový boss, ty vole, podle mě, tohle aktu. Tady je další most, ne, já jsem si zase nevšiml. Boj. Ty vole, normálně jsem viděl dneska písničku od Aha, Take On Me se myslím jmenuje, kde to přespívali, vole, na boj. Tady masakr. Ne jako přespívali, ale použili prostě všechny boj, co Kratos řekl v té hře, do té písničky, ty vole, chcál jsem smichy.
Bum. Vybírají celkem dost tady tímhle. Svině. Avatarsky jakýsi, vole. Dobrý, jsou tuzí. Jo, jich tady celkem najebanej. Ale to nevadí, aspoň budeme mít level up. Už za chvíli, už nám chybí jenom 2¾ čárečky. Přemýšlím, že bych se možná dneska večer podíval na ten film od toho Lovecrafta, nevím jak se to jmenuje, ale vidím, že mě to ženy koupil nějak říkali. Že bych se na to možná dneska podíval, uvidím. A Jenny píše. To mě nejvíc štve, že když dám do Falloutu na PlayStation češtinu, automaticky nejdou trofeje. No to mě taky sere úplně nejvíc, a tak je to i se Skyrimem. Já bych to prostě bez těch trofejí asi nehrál, prostě pro mě je to motivace ty trofeje. A to přitom nechápu, proč já nevím, nějak technická podpora Sony, aby to povolili, že je to fakt jenom ta čeština prostě, víte co? Kurvy. Dobrý. Jo, a to je jako obrovská škoda, no. Taky bych ještě chtěl dohrát Nioh. Bloodborne jsem ještě nedohrál, Nioh. A ještě tu jednu z té budoucnosti, Desolation, myslím, se to jmenuje. To jsem taky nedohrál, to taky je hodně dobrý. Teďka bude i dvojka. Vlastně oznámil i Nioh dvojku. Prva, to je her, to je her! To nospaná. Kamarádi, já vám za to, že si blížíme all the finish. Ghostland se to jmenuje, jo. A je to teda někde na internetu odkaz na online přehrátí. Nebo online přehrátí. A ti padá jak švestky tisk, ale to jen, dívejte se. Bum bum, a ještě jak si s něma hážu, ty vole. Druhej, Despacito, další druhej. Druhej. Si vemte, že za tu dobu, co to teďka hrajem, za těch 54 minut, kolik už jsme zabili nepřátel, potvor? 300, 500, skoro jak Dead Rising, ve. Ty vole, co to je? Automatoj, šampion. Ty vole, ten ubírá, do prdele, ten ubírá HPček. Ty pičo, ona ji utíká. Hey, Heroes of the Flamen Pichus, nebo co to píše. Hej, naštěstí nemá až tak moc HPček. Utíhle, on se jaksi, vole, ale ubírá HPček, jak svině, no. Naštěstí se ale vždycky nějak sekne, nebo co? Filmu SK. No a Jenny uvidím, jestli mě to přehraje PlayStation. Mrtvej. Jo, tak nakonec se dám. Já to chci koukat na televizi, víš co. Tyhle tihle zlatí parchanti mají celkem dost HPček, no. Já pak bych, kamarádi, chtěl strašně si zahrát nějakou hru, jako byl Heroes of Might and Magic. A taková nějaká hra si na PlayStation není, že? Prostě hru, jak je Heroes of Might and Magic. Úplně ten styl, jo. Heroes si samozřejmě nejsou na PlayStation, ale kdyby někdo věděl, že je něco podobného. Prostě jo, kde máte hrát, prostě nějakou svou základnu, tu si vylepšujete, jednotky, ty si vylepšujete, prostě ať je čím jich je víc a tady tohle, taková strategie. Hej, fakt, to bych, ty vole, to bych si tak strašně rád zahrál, tady nějaký takovýhle styl her. Je něco takového na PlayStation, asi ne, že? Pojď, jedno ranky, jde se, bum, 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 jak ti děli tady do vzduchu, a
Já se nejvíc těším na Cyberpunk, to bude pecka. Ono jako těch her, jako jasný Cyberpunk od tvůrců Zaklínače, tam není co řešit, jo. Ten s těma zombíkama, jak se to jmenuje, tam seš ten motorkář. Days Gone, taky to bude skutečný, jo. Do těch her bude to se důme, kámo, nemusíš vůbec bát. Ten Cyberpunk, jasný, no, to může být taky, to může být taky jako další hra roku a všechno. A co si budeme povídat, CD Projekt k tomu má asi nejblíž, no. Přece jenom tak, jak se jim povedlo takhle na čtvrvika, takovou hru už jen tak neuvidíme. No. Škoda, že dva roky zpátky na E3, myslím, že to bylo dva roky zpátky na E3, byl oznámený remaster Final Fantasy 7, což mi udělalo ze všeho úplně tu největší radost. Ale bohužel, jak to zatím neví, no. Tíhle parchanti, když umřou, tak tady nechá nějaký zelený bordelovský oblak. Oblak. Ne oblak, oblak. Cítím to v kostech, kamarádi. Blížíme se k bosákovi. Počkej, tady už jsem byl, kurva. Asi tady na druhou stranu musíme jít. Mě trošku to Cyberpunku mrzí, že ještě neukázali klasický gameplay, jo. Zatím furt jenom... jak se tomu říká, furt jenom jako, že jo, to mají videoukázky. A taky mě trošku překvapilo, a máme 17. level. Taky mě trošku překvapilo, že to má být z pohledu první osoby, že? Tak kamarádi, máme 17. level, takže my teďka musíme jebat do inteligence. OK, no moc se to neposunulo, ale lepší jak drátem do oka. My si opět zlepšíme. Prostě to, ten čtvereček si musíme zlepšit. To nám zvedne sílu, dexterity a zdraví. OK. Hele ty vole, kam mám jít, kurva? Jo, tady, pak po schodech dolů, dobře. Dobře, to není problém, dobře. Jinak, jak jsem říkal, tak jakmile mi začne dieta, tak budu asi jednou, dvakrát měsíčně jezdit i do jiných fitek, abych prostě si zacvičil na jiných strojích, jiný uchop, jiný úhel, prostě jiný stroj, ono se to hodí trošku. Takže budu jezdit po celé České republice, samozřejmě zpočátku tady po Moravě, ale postupně a i prostě lehce do Čech, určitě do Prahy a tak dál. Takže kdo taky cvičí a je kdekoliv z České republiky, je dost možný, že si občas zacvičím i u vás v gymu. Jedu se oholit, pustím si vás na TV v koupelně. Jeď, Aldo, jeď. Máš v koupelně televizi, jo, ne? Kurva, to už je terno, kámo, ale. To už je celkem terno. V koupelně televizi. A já ty vole, jak žebrák jim do koupelny s mobilem, ty vole. Taková ostuda. Luka, vole, I'm back. Zdravím tě, Luke, z nás jsme tě celou dobu pomlouvali, říkali, jsi zmrtvá. Máme, tuhej. Ty vole. Tady těk. To si děláš prdel. Pičo, ty do mě jebou těma sekýrkama, nebo vole mečema, nebo co to mají, mečema. Dobrý, ale pomalu padá jak švestky. Ty vole, ubíraj mi do zápečí. Ano, když jsem na velké, tak je TV dobrá. No jasně, já to mám tak, že jsem na mobilu, no, zkoukávám na YouTube, nechci. A to tak má spousta lidí, že jo, neříkejte, že ne. Já koukám taky v koupelně na mobilu, tak jsme dva Carlos, já spousta lidí, no.
Ty piča, jsem se řekl, že tady tohle hovaru žije, nežije naštěstí. To dělá spousta lidí. Nemůžu s tím vyhůzufán. Stejně si ztrácí. Tak, máme tady další jeskyňku, nebo ne? Ano. King Minos. Královská nevím co. Každý rok se podívám minimálně na jeden Star Trek seriál. Vidět 180 dílů nějakou dobu trvá. Tam má jeden díl kolik? 50 minut? Nebo hodinu? Nebo 40? Nebo... Myslím, že kolem 50, že má jeden díl. No, to když 50x 180, to chvíličku zabere, no. To není ani na maraton. Ani ta jedna sezóna zabere, jako. Vidí jsem zpět. Tak, tyvo. Tohle jsou kurva sami. Sami terminátoři, jo. O co jsem přišel? Jenom jsme tě nové pomlouvali, klasika. Kuba z Vulkánu, 45 minut, 3 čtvrtě hodiny, jeden díl, no, se to skoro trefil. Tak to zabere, no. A já jsem tam měl... Já jsem tam měl taky tolik oblíbených dílů, ty vole, z toho Star Treku. Mně se strašně líbil hlavně ten, takový ten bůh, jak kdyby, takový ten všemocnej. Já nevím, jak on se jmenoval, a on byl vlastně i úplně v posledním dílu, že? Nebo v předposledním. On tam měl vždycky jako velice vždycky důležitou roli. Nebo důležitou roli. Byl prostě takovej, jak kdyby bůh právě. A mně se třeba strašně líbily některé díly a i asi jo, kámo. Nebo asi to bude být určitě. Pak se mi třeba strašně líbily ty díly, jak oni byli, ježíš, v tom, ty vole, trenažeru. V těch tréninkových těch, jak se tam třeba něco jako posralo. Hej, jak si ten robot uvědomil sám sebe, to je ten díl, jsem úplně zbožňoval. Ono toho bylo strašně moc. A úplně bych si to strašně rád připomněl, protože fakt už jsem to neviděl dlouho, ty vole. Fakt už jsem to neviděl strašně dlouho, naposled prostě na Primaku už to dávali. A to už je, kámo, 3 roky zpátky. Jo. Jako fakt celkem dlouho, ale já jsem to zbožňoval. Hlavně tu úvodní znělku, ty vole, z nové generace, to je fakt, ty vole, já jsem ani přemýšlel, že bych na tu mrzkou volnou sestavu, vole, no, jak kulturu. To je taková majestátní, taková vzešená, prostě, vole. Vydat se tam, kam se ještě nikdo nevydal. Minotaurův, nebo jaký labirint? No to mi říká. A nechci žádný labirint, ty vole. Ukáž. Tak počítám, že tady asi potká minotára, když nevím o labirintu. Ty vole, já jsem na tu zvyklé. Ty vole, počkej, není zvyklé s tvrdým i. Asi ne. A to zvyklý s někým jiným, ano, je to stejný, že? Ty vole, další, vole. Hej, 3 lidi napsali, I'm back, vole, už jsem zpátky. To tady je to samý Terminátor. Má zase ta fotka, vole, Sarah Connorové úplně napružila. I'm back. Však jsem se pak opravil. Robe, právě já úplně jsem znejistil, jako, jestli náhodou, ty vole, jsem se nespletl já. Přece no, ježišmarja, jsme lidi, děláme chybí nějaká pochcená čeština, ale tvrdý někdy, který to tak vymyslel. Tady ti, co padají na jednu ránu, ty jsou rozlivení, ale. Gallius of Stone Siren. Něco zeleného nám spadlo. Podíváme se. Tohle, 14 až 20, ty vole, to vůbec. Viděl jsi lidskou housenku, kámo, bohužel viděl. A je to jak kdyby až moc zvrácený. Ta myšlenka toho filmu je OK, jako velice prazvláštní, ale prostě OK. A ten film je takovej, nevím, zbytečně na ta dvojka, to je ještě větší, ty vole, bůži, tak vole, to je... Hele, oni jako jsou horory, jsou filmy, a samozřejmě v tomhle, o čem se bavíme, tak hlavní horory, který se snaží tak nějak jakkoliv
diváky šokovat, jo. Což někdy není na škodu, jo, anebo třeba nějaký dramata, nějaký jako brutální, jo, dramata, jako já nevím, třeba Monstrum, že jo, za co dostala ta Oscara. Jo, takový, ale třeba právě zrovna ta dvojka je brutálnější. Ale prostě třeba zrovna ta Lidská stonožka si myslím, že jako na podívání prostě, aby si řekl, ty vole, prostě co ti lidi nevymyslí, jo, vole, nebo tohle. Ale jako není to asi jako film. Který bych musel... Arnold. Není to zrovna film, který bych musel opětovně vidět, jo? To určitě ne. Ale jako vidět jsem ho viděl, i dvojku. Aha, prostě. Není náhodou i trojka, ty vole. A je to jako Lidská stonožka, ano, ano, samozřejmě jsem to pochopil. Jsem to jako pochopil, ano, Lidská stonožka, ne Husenka, ale tak. Je podobný, to je podobnej, vole, podobná havěť. Dvojka je brutálnější. No počkej, ona, hej, nebo je i trojka z toho vězení, ty vole. Kurva, v tom mám bordel, vole. Spak budu muset podívat. Hej, nějaké Lidské stonožky, furt. Ergot! Tak hele, prodíráme se labirintem. Jo, je celkem brutalita, je japonský horor. Grotesk, kdo by měl zájem. Je i trojka. Ta trojka je z toho vězení, ne? A nebo dvojka. Jinak Jenny Grotesk, to mi něco říká, ale neviděl jsem to, ale vím, že jsem o tom něco četl. Teď já se koukám na novou generaci a hodnotím, kdo je každý díl, to je taky mazec. No jasný, Kubo, ty jsi vlastně teďka už u druhé série, že, tady s tímhle. Ale to je dobrý nápad, no, jako. Trojka je z vězení. A tady je zase nějaký kus, ne, já si to budu muset osvěžit, no, Lidskou stonožku. Trojku jsem neviděl, no trojka je podle mě teda, nebo ne, on to tady to si napsal, Doom, že trojka je z toho vězení, jo. Jednička je vlastně, akorát tam jich je pár, že, jako to, ve dvojce tam je vlastně, že jo, to už skupina, ta obrovská skupina lidí. To pokyn brdičko, ne to pokyn, ne to pičon, ne to taky pičon, pičonka tady mám. Mám tady pičonka, tady je mě tady šíhajní, no, ojač. Ty jsi za mnou? Uf, tak pojď za mnou, no honím, pojď, no honím. No pojď za mnou, no pojď, jak nemůže vylíst chudák, no honím, pojď za mnou, no pojď kamarád, pojď za mnou, nemůže vylíst, no honím, Maxiček tady taky už, no pojď, Maxiček se skočil, no pojď za mnou, no honím. A už jsou tady oba dva. Patrně, máš tady psa, vole, Bertiku. Oni na sebe útočí, oni se tady řežou. A nevím, to vidíte, ale tady je epický boss fight. Dertiku, nemůžeš mu kousat hlavu, vole. Maxi taky jak ho gríže. A on gríže, a ty chuju pobře, fajný pober. Tak jo, stačí, ty, ne. Berti, stačí, ne, stačí. Tak ty taky šlahej. Fajný pober, a ty chuju pobře. Mazlíček, no já bych ho chtěl pohladit. Robe, však až přijedeš, tak nebude problém. Nerozprávej s ním jako s malým dětskom, to se nesmí. Ale smí, já se rozprávám se všema psama jako s malýma dětskama, ostatní ti psi jsou jak kdyby moje děti, takže prostě mě to nevadí. A druhou stranu Bertík je vychovaný, je velice dobře vychovaný, chodí se mnou venku bez vodítka, v životě na nikoho nevrčel, prostě nepokousal, ale je to prostě moje mino, víš co.
Ale jako já to respektuju, že někteří prostě to nemají rádi, když se na příští šla a tady tohle, jako absolutně a plně to respektuji, ale... Prostě jsou to mé mina, víš co? Že jo, chuju bomři. Je úžasný vidět tu tvojí hnátu, jak je Maxik malinký. No tak, Maxik je malinký, víš co, to je mini chihuahua zakoslán, já tě chápem, ale nemělo by se to, jasný duša, já vím, že by se to nemělo, ono by se nemělo spoustu věcí, jako víš co. Vždycky jsem to dělal a vždycky to dělat budu. Já prostě psi, já nemám ty psi jako, jenom jako psi, ale prostě víš co, i jako mimina. Tak, ty vole, tam je nějaká fajná medúza. Ty vole, ty jsi mě to tady podpálili. Dobrý, zatím to dáváme jak páni. Ty vole, myslím si, že to bude nějaký boss, ta medúza padla, vole, na zem jak šestka. Kuba Tulkánu, před chvílí byl venku, pěkný západ slunce, chtěl jsem si pro pohodku zapálit doutník, ale už jsem děl dneska dva. Ty dva, Kubo, ty doutníky valíš celkem jak svině, že? Člověk mu napíše, on drží hubu a jde streamovat, to je kámoš toto. Zdravím tě, koupelňáku, počkej, já to si musel napsat už, když jsem streamoval, ne? A já jsem Lukášovi říkal, on tady byl hnedka na začátku, ať dá vědět, že streamuju. Já jsem dneska fakt jako měl hektický vítání teďka na večer. A prostě jsem to jako přišel zatmout a streamovat, sorry kámo. Ty vole, jsem malým zatval. Tady ta svině normálně hází totiž ty no. Fire šipky vole, nebo fireball. Dobrý, fajný pober. Jinak kamarádi, David Nemec včera oznámil, že bude mít za dva měsíce, nebo kdy, nebo za dva, nebo za tři měsíce, o moucí šantovce boxerský zápas. Tam kamarádi nesmím ti vědět, to fakt chci vidět naživo, kdo tam nebude mít možnost přijít, tak to budu aspoň teda streamovat. Fakt se těším, fakt jsem zvědavej a fakt jako upřímně se těším. Tak, už stačí Berti, hodnej, už stačí. Jsi rozdivočený, ty hňupe. Tak, takže tady musím pokračovat a... Skurvenej labirint. Kdy přesně bych se jel podívat? Robe, on to říkal na Facebooku, má záznam z livestreamu, tam to říkal, podle mě nějak, já nevím jestli 10., 15., 16., 9. Ale nejsem si jistý. Jo, ale vím, že jsem si říkal, jo super, nikdy před soutěžema, že to bych tam zajel. Dám si pár doutníků týdně. Někdy víc a někdy žádný, to je různé, no jasný, jasný. Na druhou stranu doutník není až tak různé jako klasický cigarety, ne? Nemeď měl dneska, ale jistý měl zase nic, třeba ještě bude mít, víš co? Jako nevím, nevím jak to stane. Ale má příčku načopat, no. Kurva, to už budu v Itálii, ale svým miláčkem, a tak to nevadí. Kam já to budu, já z toho určitě natočím záznam nebo něco, takže o nic nepřijde. Chápu, že jako naživo je to jako lepší, ale nehoď se. Lup, tuhej. Vím, že tam co si říkal, že si může vybrat jako ze třech soupeřů a tady tohle, že měl prý nabídku a jí boxovat jestli na gala večeru, ale že na to se ještě necítil, že to asi příští rok. Uvidíme, třeba se borec fakt rozjíždí jako. Že bude teďka zhodil 7 kg nebo co. Uvidíme, co na ten, uvidíme, co ten klub ušatej na nás chystá, co mu čeká. Co to je tady zalizajícího parchanta? Tohle zvechní monstr, jo? Ty vole, to byl nějaký miniboss nebo něco. A byl teda pěkně trapnej. Netopír pochcanej, vole, z Twilightu.
No, hodnej Maxi, hodnej buď. Tak, kurva, pochcany bludiště Minotaurovo. To asi na koncu bude, že ten chuj? Minotaurus. Minopičus. Hodnej Maxi pes buď. Mám ho tady mám Maxika. Á, teď ho trošku vidíte. Hodnej pesánek. Opovaž se mi tady něco žrát, mám tady oříšku. Ne? Nesmíš, Maxi. Maxik je takový, no, takový zlobidlo nevychovaný. Ale tak to nevadí. Necháš to? Aleš, ty si Carlos říkal, že nejsi festivalový, že? Takže to na žádný nejdeš, víš. Festivaly ne, víš co, jako, nevím, moc mě to neláká, víš co, byl jsem na Metalice, to už tento rok to nic nepřekoná, teďka jdu na to XFN-ko, jo, a podobně, víš co, tady takovýhle akce, OK, ten festival jako nevím, zatím, nic mi to zatím neříká, třeba k tomu někdy přijdu na chuť, ale myslím si, že spíš ne. Víš co, mě jde o to, že na těch festivalech, když je tam třeba spousta kapel a z toho tři čtvrtinu neposlouchám, tak mi to přijde vole takový, víš co, zbytečný, vole. Jo. Nebo zbytečný, prostě že to nevyužiju tak, jo, tam ten čas a tohle, víš co, ne. Pér, díku, hodnej buď. Ale no tak, stačí. No, a kurva, už jsou tady, dívejte se, vole. Už jsou tady kamarádi Minotauri. Už jsou tady Minotaur. Tady tohle jsou ještě obyčejní. A počítám, že za chvilku tady bude nějaký bestiální velký. Ale fajný bober, to víš, jo. A to stejně se vždycky tak třeba jednou za tři dny podívám a i furt koukám na toho Tourette's guy, ten borec s tím Tourette'ovým syndromem, jak furt nadává, třeba pičuje. Já vím, že to taky by svým způsobem smutný, ale je to hrozně smutný, hrozně smutný. Jo, tam se taky vždycky natlení, ty vole, úplně nejvíc. Fajný bober. Tak už bychom pomalu z toho Bertiku. Bertiku. My jsme tyvo. My jsme pomalu z toho budiště kurva mohli vylíst. Ale ti Minotauři. Minotauři jsou celkem drsní. Dobrý. Tak ještě mi ukážte Minotauři svýho šéfa. Kde je nějaký ten Parchant. Kurva, svoje lahvičky malý koukám. Já také jezdím jen na Liberecký festival, ale to protože ho mám ve městě. No jako jasný, tak ono, jako tady v Mohelnici zase ten, že? Tady v Mohelnici je Fingers Up, kousek dál jsou ty hrady, že ano, že to taky není špatný. Maxiku, neujíždějí ho tady. No a Maxik zase má prcavou náladu. Dume, jasný kámo, zatím se měj a zase příště. Tohle Minotauři, ale už stačilo. Piča, jsem se zabloudil, ona. Jo, tady musíme jít. Jo, tak proto se tomu říká bludiště, fajný. Fajný bober. Fajný Bertík.
Kdyby to možná chtělo nějakou novou zbraň silnější, když tady ta je epická, si myslím, že jen tak silnější zbraň jako nezíská. A už máme zase plný inventář, tak se půjdeme podívat. Bertiku! Ty prase! Bertik si prdnul, kamarádi. Ale to je rychnout nad kněžnou. Hrady je prý super festival. Tak je to pod Bouzovem, vypadá to tam nádherně, krásně, víš co, jako je to... Je to úplná bomba, ale no jo, miminku. Ale... Pičo, Bertiku. Ty vole. Ne. Ty jsi fajn, Bober, teda. Piče, to je smrad, ty vole. Hej, psí prdy, to je úplně to největší. To je úplně to největší, co může být, vole. Fakt, to je úplně to nejvíc. Ty vole. A ještě tady, jak je ta klimoška, tak to pěkně rozvíří, ty vole. Bertiku, někdo ti bude muset zaškuntovat říct. Nedá se nic dělat, prdíš. Budu ti muset zaškuntovat říct, Bertiku. Tak. Já si ještě radši koupím pár lahviček. Más granulek, no asi, no asi. Nejím, ale teda to je smrad, to je ego. A naštěstí teda Bertik neprdí tak moc, to aj, asi víc prdí i Maxi. Bertik občas, ale když už, tak jako to je fakt prd s velkým pr, že? Aj zvyky. Tak já mám Maxi, ten litá někde v ložnici, Bertika mám hnedka tady. Tady ho mám. Vidíš, sorry za spam, ale v motoklubech pořádáme akci od 20. do 20. parádního, takže si soutěže mrkněte na kiliangang.cz. V pohodě, Robe, v pohodě, udělí si reklamu, vám 5 kg nepošli a opět v pohodě. Jaká to je? Motoklub, jo, tak motoklub to mi jasně nic moc muška. Jaké motokluby, člověče. To je pysánek. Ne. Běž se pojádat na Maxika, co tam dělá, běž. Nechceš? Jsi taky jiný parchat. Maxika si dostal bersekra, nebo nevím. Já už zase řekl, že je to nějaký boss. Kurva, já jdu špatně! Nebo nejdu? Píče, už jsem zabloudil, vole, normálně. Motosraz, jasný. To já bych tam mohl přijet tak maximálně na kole. Já nevím, jestli jdu dobře, ale pak jako... Tady začínám kurva bloudit. Ukáž. Jdu dobře. Koupelňák, ty streamy furt blbnou, je to nahodno, že nejde přednou kolik asi, neporadí mi nikdo. Musíš si, vole, vylepšit net, prostě musíš ten fofrnet, vole, hodit do hajzlu a prostě přejít konečně z vytáčeného internetu na normální. Jinak nejím koupelňáku, i když vím, že Berevico, co si říkal, že to nějak pošéfoval. Ale fakt nevím jaká, fakt nevím jaká. Na slovo. Co ta Argentina prohrála s tím Chorvatskem? Má vydrž jak svině, Maxi, když začne štěkat, tak to je prdeli, jo. To je vyskyte. Démonská krev. Tak už jsme za polovinou dalšího level upu, což je tady super, tam to jde pěkně nahoru. Je to až tak třeba rychle jak v Diablu, že jo, tam to levelování šlo úplně jedna báseň. Tam pak vlastně byly ty paragony, to je nějaký pavilon.
pičo, ale jsem malem zazval. Tady fakt člověk jako chvilku nepozornosti a v prdeli, jo. Tak. 3-0 radím, už já v prdel, ne, radíme. Jako fakt? Fakt 3-0? Nebo kecáš? Kurva, se radši podívám, vole. Vydržte. Přepnu. Kurva, to už je konec, vole. Tak, uvidím hovno. Ty vole, teď jsem málem zařval, viděli jste to? To bylo Despacito, vole, teďka. Takže Chorvati porazili Argentinu 3-0, jo. Takže Argentina jede dom, ty vole, to mě poser. Ty vole, Messi se teda moc nepředved, vole. Ronaldo takovej úplně národní hrdina, ty vole. A Messi to tak provařil, jo. Ty píčo. Přitom by člověk řekl, že Argentina je na tom líp než, vole, nějaké Portugalsko. Aleš se ptá, koho Max více poslechne, tebe nebo Petru. Já Maxika moc jak kdyby nerozkazuju, víš co, já Bertika, to je anglický bulldog a tady tohle, Bertika musíš vychovat, jo, anglický bulldogy musíš vychovat. Ti nesmí být nevychovaní, protože by mohli být venku nebezpeční, jo. Za to ale Maxík prostě čovává, já ho dost mazluju, víš co, já prostě na něho jako takhle neřu a to. Takže asi Peťu. Bo jako neví, ale mě poslechne, jako když to nesmíš a to, tak jako poslechne, ale kurva pavoucí, to zním. Horták nebo Horťák, zdravím tě. Jinak hele, jedna taková tajná informace, jo, jedna taková jako drobnost, malinká věc, je hodina, streamujeme hodinu 27 minut, a to je fakt jen tak jako mimochodem. Jsem včera v podvečer odblokoval úplně všechny na YouTube, co jsem měl zablokovaný. Bylo to asi nějakých, já nevím, kolem 30 lidí, co já si myslím, že jich bylo víc. A všechny jsem teda odblokoval, tak uvidíme, jako jestli se zase začnou jako vyskakovat komentáře, ty čuráku, zmrde, debil, vole to, tak to zase jako bloknu, že jo, ale si jednou za čas si řeknu, ale uvidím, třeba ty lidi jako si řeknou OK, tak když už tam něco bandových chci napsat, tak vole něco normálního, nebo takhle, jo. Uvidíme. A ten tak mimo. Ty vole, už by se mohli vylíst tady z té pochcané labirintovské píčoviny. Titánku je stará klasika. Horťáku, jo, zbožňuju to. Já už jsem to dohrál právě na počítači, tak před 7 plus minus 7, 10 let, já fakt nejdy přesně. A to jsem to zbožňoval, ty vole. Fakt, Titánku jsem zbožňoval. Vlastně vyšlo, že ho před Diablem 3 a to byla bomba, vole. To já jsem to myslím pařil po Diablu 2 tady tohle. Byl takovej pro mě jak kdyby nástupce. Nebo zástupce ředitele. Dobrý. Maxi už se uklidnil. Ropiva, to Maxík tak hodně štěká často, párkrát za den, ale on jak dý prostě, někdy jako si dvakrát, třikrát zaštěkne, někdy štěká třeba půl hodiny v kuse, jo. Ono je to prostě jak dý, asi jako má náladu, anebo rozumíš, tam se někde hejbou stíny nebo něco, prostě odraz, jo, zrcadle, on je to úplně v piči, prostě úplně víš co, úplně, vole, prdel. To jako, jo, to zasáhlo mě úplně nostalgie, když tě to vidí hrát. No já slykám, o tom to je, co jsem zase málo zval. Vždycky chvilka nepozornosti, ty vole. Pochcanej, vole. Robotisko. Ej, já už chci z toho, fakt už chci z toho pochcanýho labirintu, vole, víc. Já jsem čivavu mé přítelkyni vycvičil, teď v mé přítomnosti štěká
štěkne max jednou. Ty jako mě to nevadí už, co? Mě to nevadí, já si zaštěká, je to zdraví. Jako když jdu spát a takhle by plachá, tak bych ho okřík jako samozřejmě. No, jako... On má takový zvláštní, že ten chrapet. Nevím, jak dobře to slyšíte, nebo ne. Max bude mít chrapláka. No za hodinu tímhle čekání to bude... Kurvácha, cigarety, pacan. Začíná trošku přitulovat, jsou tady nějaký ti ledoví parkanti. Ty jsou úplně nejvíc na hovno, že oni vás zpomalijou, vole. A to pak kurva je na hovno. To je jak v dětském, jen ať se vyřve a pak dá pokoj. Přesně tak. Stejně ti ztrácí. Můj darmoděj vagabund. Začal jsem jaksi moc poslouchat českou muziku, jako poslouchám furt zahraniční, jako hlavní. A lidská období, kdy českou muziku už neposlouchám teďka furt, ty vole. Lucie, Landa, vole. Arakajni, ti jedou tak jako pořád. Já už chci vylít tady z toho labirintovského bullshitu. Ty vole, žeby. Žeby. Jo. Hele, boss lidi. A nejdřív zkusím to. Giano Bello. Keď už nezvládnem jíst tvaroh s proteinom, len vypijem protein, je to OK. Jestli v noci nebudeš hladovět, ale když si dá třeba jenom protein, tak abych pak nic si hladověl. Fakt že jo, Minotaur Lord. Kamarádi, tak to nebude prdel. Tak pojď. Hele, HPček má ale trošku méně, než měl tam ten skeletonský pičus. Ty vole, moje HPčka! Ale ubírá víc, a toho dost víc. Ale dobrý, řekl bych, že už má tak čtvrtinu pryč života. Toho dáme. A musíme si dát pozor, musíme udělat chybu. Vole, 88 tisíc dobrá. No ne, 88 tisíc, no prostě 88, ne. No, už jsi vyštěkal Maxičku, ty lumpe, co? Dobrý. Ty vole, já se dvě vteřiny nedívám, no hodně písmenek, já se dvě vteřiny nedívám, jsem úplně v prdeli. Já to pak přečtu, kamarád, jen co ho zabiju, už má tak jednu pětinu života, to už bude. Vole, já si chvilku nedám pozor, a vždycky jak mě to... Tak pojď. Finish him. Je cripple. Pojď, umři! Kamarádi, zabili jsme tady nějakého lorda, nebo jak se jmenoval. Já jsem zjistil, že nemohu žít bez Karla Gotta, já ho prostě potřebuju do života. Tak jako víc to, no, má pár dobrých písniček, jako já bych to asi nemohl jako takhle poslouchat, ale tak... No, Kája! Kája! Kájo, pojď se už hrát. Kájo. Peťa Schiller, Peťo, zdravím tě. To je jasné, že ti je tam něco budou chodit napsat, ty more internetu. Jo. No vidím, když jo, jak je zase bloknu, to jako to, víš co. No. Jako bloknout někoho je otázka třech vteřin a dvou kliků, víš co. Česká písnička Voraří, až nám bude. Počkej, co? Jo, Voraří, ne, já si myslel. Voraří, ne? O ne, nevím. Nevím, asi neznám. Tak, podíváme se, jestli tady máme něco epického. Na piču.
Ty vole, tohle je epic, ale inteligence! Já nemám kurva v té hře žádnou inteligenci. Jako i v reálu nemám inteligenci, ale v té hře obzvlášť. Na piču. To necháme. Na piču. Na extra piču. Pičovina. Tak zase nic. Dejvkáše, zdravím tě. Tak pojďme. Hop. Holotro. Jinak ten God of War už neskor v polovici hry moc těžký. Ale já stejně do toho jako zase půjdu. Horťák, to interakce s chatem je super. Ono je to aj v hře, víš co, kolikrát hraju hru, že prostě nemám moc čas ten chat sledovat. A i třeba u tohohle je to úplně v pohodě, u tohohle je to úplná pohodička. Ale třeba když pak pařím třeba včera Evil Within, tak to jsem moc nestíhal, jako víš co si čísají. Jo, to je jak prostě u jaké hry a tak dále. Dneska 13 km po Beskydech, ty vole, by mě jeblo, vole, 13 km po Beskydech. Tak pojď, už vyndí ven, vole, z těch pochcanejch katakomb, vole, já už nechcu další katakomby. Room of něco, dobře. A do prdele, co to je? Za hajzla. On oživil nějaký parchanty. Hele, to je ta kaprožaba, ne? Titan Questu. No, dobrý, ty se jak to tady zabít. Kurva, ší gudnuták, no, Kaja, BTB, Jirenka je best, možná mi někdy někoho připomíná. No, dobře. Dokážu tě chytit ta aj hra na mobile. Jo, ale hraju Clash Royale a teď si sám herc tam kamarádi asi po dvou letech, takže jako jo. Tady ještě jeden tvůj bubr. Jo, co to bylo? Filip Černo, zraň tě kamaráde. Fakt že jo, je to tak kaprožaba, dívejte se, vole. Kule, ty se tady s bosama dostrv pitel najednou. To se mně strašně líbilo včera na tom livestreamu Evil Within. Ke konci livestreamu, jak tam byli ti posáci, ten s tou motorovou pilou. Pak do prdele. Hej, už máme jenom 31 lekvaru, vole. To měl zase ponakoupit. Telkino, vole. Mega Lesios Telkino. Ty pičo, teď jsem málem umřel, vole, že jsi si toho všiml. On dává úplně nějaký ultimátní, vole, hochu. Damage Master, vole. Ale že, má ten obličej trošku jak taká prožaba. Tady Káťa dává. Ty jo, a teď jsem málem zařval. To bylo kufu. To byl další lekvár. Tak bych řekl, že jsme v půlce jeho HPček. Tak pojďme finish him. To nezmára, ale řekl bych, že dvě třetiny už tam pomalu budou. A ten creepless tady s tím vyvolávání těchto borců, co taky totiž se tak těžící. Víte, že hnedka jako... Tak. Poslední čtvrtina HPček a je mrtvej. Pojď, už se vzdej. Ukončíme tvou agonii, neboj se, kámo. Slibuju, že tě to nebude bolet.
chtělo by to víc kaprožat. No, kdyby tady bylo víc těchto sviní, tak si myslím, že ho můžu. Jedna je až, ale už bude tuhá. Tuhej jak žádný tuhej. Tak, dostali jsme trofej. Řecký Savior. Mystical Or. Ty vole, popadalo nám poměrně hodně epic věcí. Jo, zničil jsem nějakého piču Selim o tom. Hlavní quest, jo, dal nám to spoustu XPček. S vlkodlakama jsem ještě v gotovou asi nebojoval, ty vole. Nejsem si jistý, myslím si, že ne. Takhle, já se jdu podívat, jestli nám tady spadlo jako něco epického, co můžeme použít. Ty vole, sami pičoviny. No, nemůžu spadnout fakt jako nic, vole, úplně. Ty vole. Možná tohle, já se podívám, co bude mít. Já se podívám, co bude mít fakt větší hodnotu. A jdeme do Egypta, kamarádi. Takže první akt je za náma. A my tedy zřejmě jdeme do Egypta. Pokud se nepletu. Možná se pletu. A tady sluneční se s mandlema. Koupil nějak. Zabil jsem Dark Souls bosse The Lost Sinera. Jsem pán, jsem vládce, jsem bůh. To je myslím nejlepší boss ze všech bossů Dark Souls, ne? Půjď se nepletu. Tak, kamarádi. A jsme v Egyptě u Bajka. Oj. Takže. Level 18 a my máme, to bude nic za chvilku, ale to je 18. To je slabší, vole. Cold damage. On dává ještě aha, jako, ale i tak je to slabší. Prodáme. Píčovina pro teplouše, Aha, tak tenhle dáme, tenhle prsten je dobrý. Kurva, ještě zjeníme teda tenhle. Prodáme. Ty vole, aha, tak i ten přívěšek dáme. A vždycky nejvíc poznáte, který, jako co je vzácnější podle toho, kolik co stojí. Carlos, asi tě příští čotek přihlásím do fan fightu s Vémolou. A když to bude na PlayStationu, tak klidně. To bych se nebál. Tak. Nakoupíme si pár lektvarů na životy. Pár lektvarů na manu. Afraid of stranger. Be careful. Ready. Hello, boy. Your choices have been made. Řecko, Egypt, ano, my se aj můžeme vrátit, víte, vlastně do Řecka. Nil. Tak jak jsme prošli Řeckem a teďka budeme procházet. Prošli jsme celé Řecko, teďka budeme procházet celý Egypt. Batman povýšil na boha, to by se Jokerovi nelíbilo. Ani Bainovi ne. Ani Pičňákovi. Jackman. A ono vydržej.
To je za potvory, ty vole, to je nějaký liška, vole, liška střížená s vlkem. Jako má to takovou tu psovitou hlavu, jak je klasické na těch egyptských píčovinách, že? No. Nic těžkého prozatím. Kurva, kam mám jít? Levela, ale píše, hele, jeden trouba vydal video v nadpisu vegan schvaluje maso, ještě jsem to neviděl, ale bude to zajímavé. Mě to ani nezajímá, víš co, Aleši, ty moc dobře víš, jak to tam, jako jak to, já to s ním mám a nemám. A nevím, člověka, co říká, co chce. Pro mě kdokoliv, kdo ty vole, je schopný vypustit z úst to, řekne, hele, struk, co dělal s těma falešnýma profilama, to Nick Stiffy a tohle, hele, mně se to líbilo, to bylo dobrý, škoda, že mu na to přišli. Kdokoliv do tohle prostě řekne, tak je pro mě. On by byli vulgarizmy. Jo, nechme to bejt. Škorpioni, no samozřejmě. Egypt je plný škorpion, než tady budou určitě nějaký kobry nebo takový podobný svině. Brand. Tohle krávo. Pána. Lektvar berem. Dálci, ty vole, sup, škorpici, vole, stygian, škorpion. Já mám vlastně level up, ty vole, a já si to nedám, jsem new. A to stejně teďka musím dát do, všechno musím dát do inteligence, teďka nemůžu vymýšlet. A musíme všechno jebat do inteligence, aby jsme mohli použít jako i nový itemy. Tak. A tady to dáme do... Máme maximum. Master! Dostal jsem další trofej. Master! Master! Master kupec. Co třeba tohle? Že vyvolám nějakýho duchařského hrdinu na boj. To zní dobře, tak to dáme. Tak. Počkej, a čím já ho... Aha. Aha, ty vole. Oni sice vydrží jenom 24 vteřin, ale to jsou kurva dobří pomocníci, hele, tak to je dobrý. John Bello, máš rád hru Devil, není to Mac, ale May, Devil May Cry, jako ďábel může plakat. A Gianno Bello, kámo, dohrál jsem 4, tam mě hodně bavila, ale jiný díly jsem nehrál, hrál jsem jenom jeden díl a to 4 a to jsem dohrál, to mě bavilo. To Devil May Cry je hodně dobrý, tam ty komba jako byly fakt jakože hodně vychytaný. Ďábel může plakat. Co mi líbí ten název, tyvo, to je dobrý na kérku, že? Devil May Cry. Ďábel může plakat. Pak ještě nový a to je Ďábel může kakat. Tenhle má nějaký tuší kořínek. Ale už je pokořen. Ty vole, nějaká fialová zbraň.
Jo, to je nějaký vedlejší quest, jsem asi něco musel najít. No jasný, quest item. Tak to nic. Devil May Cry jsem dohrál všechny díly, Dante je skvělá herní postava. No, přijde mi, že v tom posledním díle ho trošku zgejovatěli, ale jako Dante je dobrý, no. Já jsem to hrál na PlayStation 2, proto název nepamatovám, jen z dětství. Jasný kámo, však jasný, však oni teďka oznamovat, na E3 byl přece. Na E3 byla další ukázka Devil May Cry. Ty vole. To už jsou větší škorpici. No, vada. Ale nic, co bych nezvládl. Já jsem to Devil May Cry dohrál ještě na počítači, to už je taky tak, nevím, 7-10 let zpátky. Jo, plus minus. Jinak teda nevíte, kamarádi, o nějaké hře, která by byla jak Heroes of Might and Magic na PlayStation. Sina, že? Asi tenhle styl. Epiku, zdravím tě. Asi nic nebude, že? Tohle, jako v tomhle stylu. Asi budu muset zlepšit i manu, ty vole. Koukám, že raději hraješ s postavou, která bojuje na blízko, než s mágama a tak dál. Já mám ještě jednu postavu, A to je právě na dálku. Ale jinak celkově ano, prostě já jsem z Diabla takový ten klasický barbar, prostě jo, na blízko řezník, vole, čau svaly a sekání, vole, prdeli a lav. Mági používají šperky, přesně tak, Rob. Tvůrci Dark Souls oznámili, že pokud je Dark Souls příštěžká hra, tak Sekiro bude ještě těžší. Viděl jsem tu ukázku té hry, vypadá to zvláštně, vypadá to trošku jinak. Je to styl Dark Souls a že, Bloodborne a tady tohle, ale je to v mnoha ohledech takový jako jiný, ale hodně se mi to líbí. Jsem na to hodně zvědavý. Což mě třeba na druhou stranu zase trošku mrzí, že to Hiroshima, Tsushima, nebo ani jestli to bylo Shadow of, tak třeba, že to RPGčko nebude, že to prostě bude akční adventura, jo, že tam nebudeš mít žádný levelování, vylepšování, mě trošku mrzí, jo. Dobře, přece jenom to vypadalo taky neskutečně. Graficky to tam podle mě bylo s tím Death Stranding asi nejhezčí hra. Ta Tsushima, nebo jak se to jmenuje. Nic není těžší než Rayman. Ten je hodně drsnej, no. Rayman je hodně drsná hra, no. Tak. Tady máme zase menší tyhle bludiště katakombovský. Což ale nevadí. Uberám. Ty vole krávo. Karol, kolko už máš asi hier? Giannobelu nevím, ale když najedeš na můj vlastně PlayStationovský profil, tak tam můžeš vidět trofeje, kolik her jsem dohrál a tady tohle, kolik mám jako celkových trofejí. Jsem v Česku nějaký 690. něco nejlepší trofej Hunter. 16 000, což myslím, že není vůbec špatný. Nebo jestli dokonce víš, jsem jistý. Ale
her jsem se napařil spousty, no, to je můj největší koníček s filmama, víš co. Carlos, asi The Walking Dead, Dead hrát by si nehrál, víš? Ten seriál úplně miluju a hra na PS4 nevypadá špatně. Ty, a to teďka nebude jako od toho Telltaleu Walking Dead, jakože... No to jak to mělo ten Telltale, jako to kecání a rozhodování a tak, že? No teďka bude, tam to teďka bude jiný, ne? Jako... Bo ne, asi nejsem jistý. Karol, u které hry si regulárně propadal největším úzoru pásky a nemohl si ani za boha dohrát. Ty vole, nevím. Nevím. Jo, každou hru, nebo v mnoho hrách, takhle. V mnoho hrách jsem měl spoustu jako záseků, že jo, a tohle. Ale každou hru jsem pak tak nějak dohrál, jo. V Dark Souls, když jsem s tím začínal, tak jsem říkal, že je to neskutečný. Pak jak člověk najde ten princip, tak valí jak svině, jo. To sami bylo v Niohu, to sami bylo v Bloodborne, jo. Třeba Nioh mi přijde jako nejtěžší asi z těch her. Jo, ale pak třeba God of War zboj, jako jo, je úplně taky úplně neskutečný, jako těžký. A tu nejtěžší obtížnost to je, ty vole, to je, úplně ne, to je skoro nehratelný. Ale... teď jsem koukal na YouTube, tak je to na tobě, víc, co by si hrál. Ty, Káťo, já právě přesně nevím, jaký to bude jako taková kecací hra, nebo to je jako střílečka, akční, RPGčko, co to vlastně je, nebo k jaké jiné hře bys to přirovnala? Teďka ten nový Walking Dead. To mě zajímá, víš? Proto se přiznám, že to jsem neviděl jako tu ukázku na nový živý mrtvý. Chodící smrt. Chodící zmrt. Tohle duchové, jo? A je porušit. Tak, to by bylo. Tak, chtěl bych dojít ke studni. Ke studánce, což je vlastně jak kdyby checkpoint. Kurva. Káťa, no ve hrách se moc neorientuju, musel by si se kouknout, ale asi na ten způsob, jak si hrála teď, jak si tam musel rozhodovat, zapomněl se ten název. Detroit. Takže to bude zase něco podobného, jak od Telltale, že? Ten Walking Dead, co už vlastně kdyby vyšel. No ale uvidím, já se na to podívám, uvidím, jak se mi to bude líbit a podle toho se rozhodnu. Jako já třeba seriál Živý mrtvý mám rád, ale nejvíc mi byla první řada. Pak už dál, jako druhou řadu jsem ještě chtěl, pak dál, prostě mě ten vývoj, až tak moc nekdyby nenadchnul, no. Ale chci se na to podívat, jako chci zkouknout celý, no, tak uvidím. Teraz Giano Bello sleduju jako hru o trůny, že jo, to jsem viděl, ty vole, dívej se, lidská stanožka. Jo, to jsem viděl, zbožňuju Dextra, hru o trůny, teďka koukám, chci zkouknout ty miliardáře, nebo jak se to jmenuje, o tom Stigur mluví, jo, tak to bych chtěl. No vidím, no. Mám tam nějaký filmy, Westworld jsem ještě neviděl, ten chci vidět, Tabu jsem ještě neviděl. Jo, teďka jako s těma seriálama moc nestíhám. Peťo, měj se kámo, měj se šerife. Ty vole! Přivolám tady ty fighty na pomoc. Ty vole, Scarabeus pochcanej, Scarabeus King, vole! Dobrý, celkem ho vydáme. Já nevím, jak ti borci dlouho žijou, asi vůbec ne. A, už je po ní. Ty vole. Hej, ta mrtka mě hrozně spoko. Oni hrozně. Hej, kurva je, já to mám, dobrý. Mě
to na chvilku u něho nějak zaseklo nebo něco. Ty vole, on na mě prdí svoje mláďata, nebo co to bylo? Chvíle jeden. On mě zpomalí nějakým bordelem. Myslíš asi bilionář? No tak to jsou miliardáři, překladu, že jo? Bilion je miliarda, ne? Nebo se pletu, myslím, že ne, myslím, že nebo. Když se bavím o hrách, tak si Burš vydělává Jurský park milion za minutu, si děláš prdel. Nevěřím, kámo. To hraje furt tu první mapu, ne? Pro děcka tu nejlepší. A ještě si tam nastavil obtížnost, vole... Shield. Já bych si to koupila, ale PS4 ještě nemám. Tak on za chvilku bude vycházet PlayStation 5 před příští rok asi. Kuba to má jednoduchý, ten Kuka Mendes, ten má ten Star Trek, který ale jako, já bych se taky na něm mohl udělat skoro pořád, jo. Ale spoukávám i ostatní. Tak, pojď, už bude tuhej. Ten zvrtek nic pomalý, to je katastrofa. Tak pojď, jeden, dva. Čurák s tím zpomalením. A zase vyvolal ty své mladý parchanty. Rifle. Už zdechni. Zdechni už, no. Co z něho spadlo? Nevím, radši jdeme dál. Tak, musíme to jít prodat, protože tady nám taky spadly nějaké epické věci. Jo, jo, to mi říkal Tomáš, asi mu to koupím k Vánocům, až to bude. No ono zřejmě z největší pravděpodobnosti to bude na Vánoce roku 2020, no. Takže ještě chvíličku to potrvá. Pár dní. Tak kámo, já ti prodám Versaik. To je na hovno. Na hovno. Na hovno. Pro teplouše, pro teplouše, pro teplouše. Ty vole. To si necháme. Na hovno. Na hovno. Ty vole, ty jsou lepší. Tak. Na hovno. Na hovno, pro teplouše, pro teplouše. Tady máme dál. Na hovno, na hovno, na hovno. Není to špatně, ale je to na hovno, na hovno, na hovno, na hovno, hovno, prdel, vítrnice, na hovno, na hovno. Dobrý, tak najdeme trublu. Ženy, hlavně aby to nebyla kravina jako Surreal Instinct od Telltale, byl Walking Dead zatím best, ta nová hra mi spíš sílem připomíná klasický FPSko. Detroit určitě ne. Já nevím, nemůžu soudit, protože jsem nehrál. Počkej, co je tohle? Yes, yes. Come again. Já to podívám, vlastně se na to prodejte bullshit nějaký. Můžeme pokračovat. Můžeme, já už chci jenom dojít k tomu. Já už chci dojít pouze ke studánce. Rob, po 9 letech, co s ním o doživotním návratu do ČR, tak Vánoce 2019 se mě zdají jen chvíle. Ty vole, tak nesmíš snít, ale udělat to, kámo. Když teda z Itálie do zpátky do České republiky, no jako... Ale tak doma je doma, jako já tě asi chápu, možná. Gianno Bello Fettiho sleduju už ne tak moc, ale koukám na něj, podívám se. A myslím, že dietu už... Myslím, že dietu už nedrží, pokud se nepletu. Nejsem si ale jistý. Nejsem si jistý. A tady je studánka. Tak víte, kamarádi,
mě v tom brání jen vejška a ta mě končí příští rok, jasný, jasný. Tak jo, kamarádi, to bude pro dnešek vše, máme 2 hodiny a 5 minut za sebou. Posunuli jsme se dobře, dodělali jsme první akt, zabili jsme pár bosáků. Dneska si myslím, že jsme luxusně pokecali, z čehož mám radost. Kdo ještě neviděl na YouTubeku Ask z dnešního dne, tak se podívejte, myslím si, že je fakt záživnej. No a sledujte mě i na Instagramu, kde házím každý den spousta Insta stories, jo, takže ať víte, co dělám nebo nedělám dál. No a i na Facebooku a tak dál. Díky moc, užijte si zbytek večera, pamatujte, že vole, tam ten popcaj Faunův, nebo či to byl labirint, mě pěkně sral. Tak jo, mějte se a ahoj, čau, dobrou.